Otázka z ní. Zda jste měl někdy offshoreovou firmu v Karibiku? Třeba když vám řekne Blatý finance, rok 2009, 15 milionů euro, říká vám to něco? Já čekám, až mi pan premiér odpoví. Pokládám otázku. Pane premiére, nechcete odpovědět? Já jsem skončil, vy tomu nerozumíte. Já jsem se nedostala. Vy tomu nerozumíte? Běžte pryč. Já bych ráda slyšela. A posledně pokynu policisty.